Ho, ho! To je ta Dora, kámo, tohle, že jo? Zdár, vítám tě u dalšího videa. Dneska tady máme další hororovou hru a je to Dora is Dead. Pokud dobře vím, je to hra na motivy nějakého animovaného seriálu, který jsem nikdy v životě neviděl, nicméně, jak slyšíte, hudba... velice děsivá. Nicméně, pokud se ti tady to video bude líbit, budu velice rád za tvůj palec nahoru, takže ho tady ujeb, je to zdarma, samozřejmě jenom pokud chceš, a pokud se ti tady to video bude líbit, já za to budu velice rád. Dej na tady ten kanál odběr, pokud chceš další hororový videa, pokud ho nemáš, dej i zvoneček. V popise videa máš odkaz na merch, kup si, pokud chceš, pokud ne, tak se ho jednoduše nekupuj. Začátečnický, zdá se nedůležitý, ale je to důležitý, hovna na začátku videa máme za sebou a my se bez nějakého zdržování můžeme vrhnout na tady tu hru. Jo, a ještě mi zajeb follow na Instagram. Taky je to zdarma. O, už jsme ve hře. Už jsme ve hře. A je, něco se děje. Do... Něco mi říká, že tady ta hra je od stejného tvůrce jako ty SpongeBob horory, co jsme hráli. Pokud jste je neviděli, tak někde tady je budete mít v kartě možná. OK, tak my teda jdeme tady po šipce, která nás vede sem a zdalo se mi to, nebo tam něco bylo, nic tam nebylo. OK, je to Dora is Dead, nevím za jakou postavu hrajeme, kdo se vyzná tady v tom seriálu, tak třeba jakoby ví, o čem to je, možná je to i nějaký backstory, nějaký epizody toho seriálu, pokud je to teda opravdu seriál, ale myslím si, že to je seriál. Hele, jdeme teda po šipkách, tady jsou šipky, tady je krev, tak jdeme po krvi, teda po krvi, jakože podél krve. Zde je zámeček. A gate, když najdeš klíč, tak to pro tebe znamená, že se možná dostaneš ven odsaď. Takže my jdeme najít klíč. Podle mě je to úplně od stejných tvůrců jako ty, co dělali toho SpongeBoba, protože to vypadá hodně podobně, je to taky na téma seriálu a zdá se mi, že i ta baterka je úplně stejná, jako celý prostě styl ovládání té hry je úplně stejný jako u té SpongeBob hry, co jsme hráli naposled. Hráli jsme asi dvě SpongeBob hry, pokud se nemýlím. Ho, to je ta Dora, kámo, tohle, že jo? Oh no, what's that, Dora? To je Dora, kámo! Ona nám chce sežrat k***t, pokud teda jsme kluk, já jako jsem. Hej, oni se nám otevřeli tady tyhle ty místnosti. Takže já zdrhám. Já když vypnu světlo, tak nás ta Dora neuvidí, co to je? Fuj, to je hnus. Ah, to je k***a! Ale ona je pomá... Oh shit! Doro, ty kundo! Počkej, ale ta mrtvola, co tam byla, tak to byla ta Dora, ne? Tak proč tady teďkon chodí? Tahle ta mrtvola, hnusná. Hele, dobrý, to mi nepřijde upřímně děsivý, spíš mě to sere, protože... naznáňá něco, když my potřebujeme něco najít. Hele, kde jsme nebyli? Tady jsme nebyli. O, jdeme sem. O, co to je? To je kladivo? Hammer. Máme kladívko. Ohoho, čau, nechytí nás, protože je strašně pomalá, spíš to vypadá jako zombík, ty vole. Mám najít ten klíč a mám kladivo, který můžeme využít podle mě k něčemu jinému, aby jsme se potom dostali. Jo, potřebuji hammer, takže hop, hop. Mám klíč. Ne, počkej, ona půjde sem ta Dora, že jo, teďkon. Nebo už je pryč. Není pryč! Ne. Kámo, to je ta Dora, to jsou vnitřnosti. Vypadá jako chobotnice. Hej, já doufám, že to není jako celá hra, že jsme našli klíč a jakože game over, jakože konec. Já jsem chtěl, aby tady to video mělo 10 minut. Znáte pravidla YouTube? Prosím, ať je tady ještě nějaký ojeb, rád bych to hrál díl, točím to video 6 minut. Wait. Ajeje, klíč nefunguje. No, Dora was screwing with me. The real gate game must be... here somewhere. Někde tady musí být i reálný klíč, tam bylo napsaný. Takže já jdu teďkon k tý mrtvoletý Dory. Ne k tý, jak se tam sekla, ale k tý, kterou jsme tady viděli někde. Hele, já to jako moc neprožívám, jo, páč, já ten seriál neznám a tohle to je fakt jako horodovka, jakože na vitři prdel. Jsem to řekl za mrtku. Jakoby, chápeš, je to strašně jako easy shit. Byli jsme tady, ty vole? Tady jsme nebyli, ne? Tady jsme nebyli vůbec. Hej, to je nějaký velký ta mapa. Buď chodím v kruhu, anebo je ta mapa fakt jako velká. O, oh, tady něco je. I'm gonna fear your guts out and like a savage. A tady je mrtvola zase nějaká, nebo nějaký kus hovna. Bude něco zde? Jo, tady už jsme byli. Tady byl ten klíč a tamhle je ta Dora, která se tady sekla. Nebo se takhle možná sekla na schvál. Hele, nebudu se k ní přibližovat, protože vím, že třeba se to mohlo seknout a když se k ní přiblížíme, tak jí odbukneme a třeba nás i zabije. Ale tady jsme sebrali to kladivo předtím. Tu mrtvolu teďkon chci najít. Volá mi někdo? Zase mi volá ten k***t. Co chceš? Kámo. Co je? Že to v 7 úteska máme být. V 7 úteska?
za 5 minut u Teska. Hej, co to je za mrtku? Kámo, já točím video, tak pozdrav, jestli chceš. Kámo, já bych. Hej, počkej, něco mě tady honí, kurva. Co? Počkej, hraju hru. Hej, tady jsou nějaký figuriny dojebaný. Já ti potom zavolám, jo? Kámo, v 7, jo? Dobře, v 7 u Teska, za 5 minut u Teska, čau. Kámo, co to je? Tady je další Dora. Normálně hřebíkama, ne? Přidělaná. Teď vím, že jsme na správné cestě. Kukuč, bude tady něco zajímavého. Ne, tady už jsme byli, ty vole. Tak já zase jdu úplně někam do hoven. Tady by mohlo být něco novýho, ne? Já půjdu zpátky k těm figurínám, protože ty mě jako docela zaujaly. A rád bych našel i tu... Co to je? Jo, kočka tady škrábe na koberec. Kdo má kočky, tak to zná. Možná bych byl radši, kdyby tahle ta hra měla konec, jak jsem říkal, že nechci, aby měla, protože nechci tady hledat klíče jako úplný. Že jo, Doro? Jinak, kdo by nevěděl, kdo nebo jak vypadá Dora, tak... I need your help to stop swiper. You have to say swiper, no swiping. Hele, tady je tajná, kámo, to? Nebo tajná? Slepá ulice. Slepá ulice a lidi, kteří koukají na ulici, jsou taky nejspíš slepí. Ach jo. Key insight, tamhle je ta mrtvá mrtka. Jako já jsem fakt zmatený teďkon. Oh, něco tady je? Dead end. What? Dead end. Dead end znamená jako, že dead end, jako smrt konec, ne? Nebo zemřít konec. Možná je to konec hry, víš co? Ale tady je napsané, že prostě musím najít ten gate key. Gate key, já vím, že to je key, já říkám key, protože jsem takhle naučený. OK. Byli jsme tady? Tady jsme nebyli, ne? Tady jsme, ne, tady jsme byli nebo nebyli? Počkej, tady je šipka. Jo, hele, ne, tady jsme začínali, myslím, někde tady jsme začínali. Ježi, kdo mi zase píše? Leave me alone, Dora, just wanna swipe your key. Jo, my jsme teďko nikde jinde venku. My jsme teďko nikde jinde. Hoho, pecka. Máme zde klíč, finally, I got the real gate key. I hope, yay! Oh, ty zasraná děvko! Tak teď jsem se mega posral. Vopičák posranej. To bylo taky z té Dory, že jo? Víš, ono to bylo takovej kousek ode mě, jenom tady za plotem, já to tady hledám jako největší socan. Ježišmarja. Jo, my jsme nějaká čivavá, vole, nebo liška, nebo co to je. You escape. Nice! Takže kluci a holky, my jsme dohráli tady tu super hru. Už tady hraje dobrá hudba, nebo furt ta pospátku? Tak už tady zase hraje na pospátku. No nic, my jsme tady tu hru dohráli. Jelikož se bojím toho, že to video nebude mít na 10 minut, tak vám tady řeknu nějakou svoji příhodu, jo? Jednou jsem takhle šel na záchod a nade mnou byl pavouk. Koukal jsem se nad sebe a říkám si, ty p***. Pavouk. Pavouk se na mě podíval a řekl, ty p***. Člověk! Pak jsem se vysral, utřel jsem si prdel a to bylo celý. No nic, kluci a holky, pokud se vám tady to video líbilo, budu velice rád za váš paleček nahoru. Pokud se vám video nelíbilo, můžete jít koukat na vaše gusto. Na věci, které máte rádi vy, třeba na věci, kde je hodně jednorožců a hodně lásky a žádný sprostý slovíčka. V popise videa máš odkaz na merch, zanech tady odběr, pokud ho tady nemáš. Mrskni ho tam. Já se na tebe budu těšit u dalšího videa, když mi dáš follow na Instagram a zatím čus. Nevíš, co máš jest? Daj si hovno!